Už je to strašně moc dlouhá doba, co jsem poprvé zapnul Minecraft. V té době jsem totálně nevěděl, co od té hry mám čekat. Tu hru jsem si samozřejmě zamiloval, jinak by tenhle ten kanál vůbec nikdy nevzniknul. A momentálně je tady konečně úplně zbrusunová Minecraftová hra. A my se na to jdeme dneska společně podívat. Jdem na to. Vítejte lidi u nového videjka. Dneska tady máme první videjko na Minecraft Legends. Tahle ta hra je úplně totálně zbrusunová hra, co se týče Minecraftího univerza. A tahle ta hra je o tom, že my budeme zachraňovat villagery před piglinama. Tady si můžete všimnout, máme tady nějakou počáteční krásnou cutscénu, kde si to všimnete, je to teda krásně naanimovaný, což se mi strašně líbí, ale ta hra vypadá fakt jako nádherně. Musím se přiznat, že se na tuhle tu hru jsem se docela jako dost těšil a co tak jako vidím všemožně nějaký jako recenze, tak jako by i spoustu lidí o té hře říká, že je opravdu dobrá, že i jako třeba nějaký jako starší lidi si tu hru fakt jako docela dost užívali, což se docela jako divím. Tak či tak, ta cena, jak vidíte sami o sobě, začíná tím, že tady máme nějakýho zombíka, který se už asi nejspíš chce zpřátelit prostě s villagerem. A jak si se tady najednou objeví portál z Netheru a začne nám tady trošičku jaksi piglinní armáda lézt do overworldu a prostě začne tu svoji invazi proti villagerům, takže tohle bude hodně zajímavý. Ježi, kámo, ne, jak se z něho automaticky stal prostě ten item, to maso, ježiši, ok, tohle bude hodně zajímavý. Jestli budou takhle agresivní ty piglini, tak se máme rozhodně na co těšit. Ty co těch tam je? Wow. No tak tohle bude hodně zajímavý. A já doufám, že se budeme moci někdy dostat do tohohle Netheru, kámo. Protože jestli ne, tak to bude hrozná velká škoda. Já fakt doufám, že se do Netheru někdy potom dostaneme a budeme moci tam vést svoje vlastní armády proti ním. Nicméně, já vám tady lidi nechám ještě tu cutscénu, ať se na to ještě můžete všichni kouknout a pak budeme pokračovat dál. Action, knowledge, come with me. We must witness this together. Forsythe? You're afraid. We all are. No. I am just sad that it has come to this. Shall we begin? Hello, friend. We didn't mean to startle you. Your bravery and creativity inspired us to seek your aid. You see, our world is under attack. It's being devoured. And it is a danger only you can prevent. Time is of the essence. Will you help us? Thank you. Now step forward, brave hero. And join us. Hang on to your stomach. This will just take a second. Welcome. I'm afraid we have much to ask of you. Jakože úvod musím říct, že vypadá velmi pěkně a hned na začátek si tady můžeme vybrat našeho hrdinu, jak bude kompletně vypadat, což se mi zatraceně hodně líbí. Takže určitě nějaký hrdinu si vyberem, ale tak či takhle ještě bych vám chtěl říct, že pokud byste chtěli pokračování z této hry, nebo jestli byste chtěli kompletně série z této hry, což ne, že ne, já bych docela chtěl mít teď v poslední době nějakou takovouhle novou sérii z Minecraftového univerza, tak určitě hoďte like a napište mi to ještě tak do komentářů, že opravdu máte o to velký zájem. Tak či tak si myslím,
protože jste tu sérii asi stejně na 200% asi začnu, takže jo, můžete se lidi asi těšit, že opravdu bude vycházet prostě díly z Minecraft Legends a jsem na to strašně moc zvědavej. Jinak by the way, všiml byste si teda asi nejspíš toho, že vlastně ta hra má i češtinu, což je fakt super, protože aspoň teda nemusíme nic jejich složitě překládat. Takže, jakýho hrdinu si teda samozřejmě vezmeme? Já teda vůbec si nejsem jistý, koho bych si teda měl vzít, protože jak to říct, jako sice je to teda jako jenom skin, vidíte sami, jakože to je opravdu jenom skin, ale i na skinu záleží, co si budem, a já prostě si nejsem jistý, koho si vzít, protože se pak bojím toho, že jak si to nebudeme moci změnit, ale docela dost se mi líbí tady ten kostlivec, kámo, ten mega hustý, anebo si vzít doma tu holku, já teď nejsem si moc jistý, jestli tuhletu, nebo červenou, já si vezmu, kámo, červenou lásku, já to kašlu, let's go, lidi, zároveň teda koukám, že tady teda máme nějaký tržiště, ztracený legendy, každý měsíc nová dobrodružství, ok, zajímavý, že každý měsíc tady máte potom nějaký další jiný dobrodružství, což je zajímavý, samozřejmě tady jsou nějaký koukám, mikrotransakce, kde si můžete kupovat prostě různý nějaký skiny potom, což mě moc extra jako teďko jako nebere, asi si nic ani kupovat nebudu, ale kašlu na to, jdem už si konečně jít na kampaň, máme tady teda nový příběh, a jdem na to, lidi. Já se to tak strašně moc těším, protože toto bude prostě pecka. Hello. I hope you're feeling okay. That kind of trip always upsets my stomach. Thank you for having the courage to come. I am Foresight. I'm Action. And I'm Knowledge. I wish we had met under different circumstances, but this world is under attack and we need your help. Foul creatures known as the Piglins have emerged from their fiery home. And they mean to conquer this peaceful land and all the creatures that live here. We need your help to make sure that doesn't happen. But don't worry, you won't be alone. Behold, I always wanted to say that. We present to you... Gifts! With the right melodies from this lute, the LAs will gather your resources, keep them safe for you, and build whatever you need. Within this case, burn the flames of creation. The flames will call upon friends to fight by your side. These golems helped us shape the overworld, and now they will help you defend it. And last, but not least, this is the banner of courage. Raise it high, and this world will rise to your aid. The Piglins' hunger is insatiable. They already have a foothold in the overworld. And if they are not stopped, they will devour everything. We didn't prepare the creatures of our world for this day. But we believe you can. That's why we called upon you. If there is any hope, it's you. Hello? We don't have much time, but just enough to show you a thing or two about these tools. Ty krásno, tyhle ty animačky se mi tak strašně líbí, bez legraci, jsou tak fakt jako roztomilý a ne že ne, dostali jsme teda nějaký věci od nich, od těch tří týpků a oni nám teda evidentně teďko asi nejspíš budou vysvětlovat, co s těma věcma máme dělat. Oh nice, už jsme ve hře, kámo, tohleto je naše postavička na našem koníkovi, let's go, hej, ty topovka, tady je úplně totálně něco jiného než Minecrafty, takhle to vypadá, ale ve finále je to v podstatě jedno a to samý, no a kam ty myslíte na koni, no. Tak či takhle, spacem můžeme skákat, jasně, shiftem, když tak můžeme teda jezdit jako magoři, takže pojďme se teda dostat teda tamhle, jak na nás mává, že jo, ten další golem, takže dostaneme teda se za ním, nazdar. No, co potřebuješ, poměťko? Jasně. OK, teďko teď se budeme učit nějaký přímo jako základy toho, co teda vlastně máme teda dělat. Hele, prej podržením pravýho tlačítka, já mám teda takhle tady teda mu teda hodit nějakou tu věc a oni teda začnou v podstatě kácet dřevo. Hej, to je topovka. Takže aspoň takhle teda získáváme dřevo. OK, počkej, odebrat. Když já to teda seberu, tak já to odeberu, oni přestanou, jasně. A teďko teda prý máme získat teda ještě nějaký teda dřevo, rozumím. Jo, dřevo, kamení. Takže my teda zajdeme sem. No a to je jak jako, prosím tě? Je to musím takhle vybírat. Aha!
OK, tak to je cool, že my si vlastně musíme takhle mezi tím jakoby vybírat, co přesně vlastně chceme, jako, aby oni jako dělali, nebo co vlastně, aby kopali, chápu. Šma, počkej, ten týpek, tady celou dobu, ten rozum, co tady se mnou prostě mluví, on má hlavu, jako, která vypadá jako krafták, to je hustý. Dobrý, takže tohoto bychom teda měli vyřešený, tak já bych teda samozřejmě si sebral zase tady tuto věcičku, prosím tě, seber to, ano, odebrat, děkuju, už tam nemusíš prosím tě nic dělat, a my teď musíme pomocí Cčka prej vytvořit tady nějakou rampu. Tak dobře, tak já tady nějakou tu rampu teda postavím. Počáteční kus. Oh, takhle jednoduše. Hej, to je cool. Tak jednoduše prostě stavíte různý věci. Tak to je paráda. Nasi, to nám ušetří hodně místa. Dobře, počkej, tady máme teda nějakou čestku. A kvečkem, jo? Otevřem. Nice. Zapalme ty plameny. Počkej, teďko nechápu, co mám dělat. Počkej, já mám teda spavnout přímo nějakýho teda golema, chápu to teda dobře. Tady ho teda dám a pak tady můžu dát takovýhleho. No a co s tím teďko, jako, jak je mám spavnout? No jasně. Zavolej své spojence, ale jak kurňa, kvečkem? Jo, tady takhle, hele, vytvořit, takže já teda vytvářím přímo jako tady nějaký tyhle ty golemy. Jasně, stačí prostě, když to tam je, u toho teda držím a teďko budu spavnovat tady tyhle ty týpky. A teďko oni teda všichni půjdou za mnou, teda pokud to teda chápu. Počkej, kvečko, když kliknu, tak všichni teda přijdou za mnou. Počkej, hele, pojďte se mnou. Hoši, pojďte se mnou, budete chodit za mnou teda, jo? Kámo, ta armáda moje, let's go! To topovka. Zatím se to mi ta hra docela jako dost líbí, jako sama o sobě, že to je fakt úplně totálně něco jiného než Minecraft, ale ve finále je to prostě v Minecraftový tý, jo, Minecraftový textuře, když tak řeknu. Hele, když zase znova teda stiskneme kvéčko, nepodržíme, tak oni mě už teda následovat teda nebudou, rozumím. Což teda ne, že ne, ale to opravdu jako nebudeme chtít, že jo, takže já vždycky budu spíš chtít, aby teda za mnou samozřejmě všichni chodili, to je to nejlepší. Vedení stvoření pomocí Ečka taky můžeme teda vyslat, aby teda šli nějakým daným určitým směrem, jasně. Takže když budeme právě chtít, aby prostě oni zaútočili přímo na nějaký jako barikády nebo na něco, tak prostě dáme Ečko, instantně oni prostě do toho budou prostě útočit. Boj s pigliny, zničte piglinské jámy, jasně, počkej, takže já teda samozřejmě Ečko vezmu, pojďte teda za mnou a my musíme tam teda zničit momentálně teda nějaký ty pigliny, aby jsme se teda naučili, jak teda s nima bojovat a víte sami, že oni začnou bojovat a já teda vlastně ve finále bojovat teda taky můžu, já tady můžu prostě mečíkem flákat do toho a takhle, takže to je taky jako fajn, že aspoň tady nemusíme stát jenom opodál, jo, to by bylo docela jako nudný, ne, že ne, jo. Ježišmarja, oni mi teďko tady zničo nic říká, že prej nějaká jedna z těch vesnic, prej byla teďko momentálně teda napadená, jako vesnic, myslím, že villagerů, takže my se musíme teďko momentálně teda dostat sem, kam jsem se teďko dostal a musíme jít zachránit villagery, tak snad se mi to podaří. Thank you again for your courage. We are honored to have you as an ally. We'll be with you every step of the way. Konečně jsme teda ve hře a můžeme tady normálně si úplně totálně chodit kam vlastně chceme. OK. Dobře, máme teda setku, můžeme teda vydat za vesnicí a máme je zachránit. No to bude ještě docela vtipný, protože já teda teďko nevím, kde teda je samozřejmě ta vesnice hlavní. Dáme M-ko. Tohle je celá mapa. By the way, to vám jenom chci říct. Mapa, pokud dáte vždycky novou hru, tak mapu máte vždycky kompletně vygenerovanou úplně jinou. Což je úplně dále skvělý, že to je v podstatě něco jedno a to samé jako v Minecraftu, že prostě fakt musíte to, že fakt vždycky máte jinou mapu. To je na tom skvělý. Hele, já si dám teda sem teda značku a my se tam teda teďko vydáme. Půjdeme teda jim pomoct právě teda. Na tom útoku, jo. Musíme jim prostě reálně pomoct, takže my se tam teda pomalu jistě teda vydáme. Tady to vždycky jako budu vždycky přeskakovat.
To se mi to tak líbí. To vypadá úplně skvěle, to je úplně totálně něco jiného. Počkej, já jsem našel lazurit, kámo. Let's go, no, ani nevím, že jsem ho někde tady našel, malých 50, cool. Takže jako parádička, já se teda dostanu teda za těma vesničanama, zkusím je teda zachránit, i když teda uvidíme ještě, jak se mi to podaří. A samozřejmě máte tady lidi i biomy, to jsem úplně teďko zapomněl říct, čuž na to. Tady máte prostě klasický biom, tady na jednu z ničeho nic máme poušť, úplně vyprahlou, tady máme lamu, nazdar lamo. A dokonce tady byl i nějaký portál, jsem koukal, co je tady tohleto, čuž na to, to je nějaký portál, nevím, k čemu akorát slouží. To pak asi zjistíme, protože těch portálů tady koukám, že je docela jako hodně, no. Tady ten biom se jmenuje Suchá savana, tady dokonce máme i iron, nice. Ty krás jsou hustý, to jsem teda nečekal, že tady rovnou hned takhle najdeme nějaký iron, hned takhle na začátku. Ale tak dobrý, doufám, že si dokonce budeme moci i upgradeovat naše věci, protože jestli ne, tak to bude celkem jako trapný, ale já předpokládám, že jako asi budeme moci, nebo že budeme potom moci mít i nějaký jiný jednotky, než jenom tam ty malinkatý golemy, ale to se taky dozvíme. Teď je prostě nejdůležitější zachránit ty villagery, takže jdem se tam za nima prostě vydat. Hele, tamhle evidentně jsou oni! Jo, piglini jsou neúprostní. Jo, už jsem tady. Oh no. Ty krásu, dobře to tam ničej, takže měli bychom jim instantní pomoc, takže počkej, pojďme tady spavnout teda nějaký jednotky, dáme tady teda jednu jednotku, dáme tady druhou jednotku, doufám, že oni tu teda v rychlosti teda postavěj a počkej, musíme tady teďko udělat to, že teda musíme si tady teda nějak teda jako vyspavnout, takže kvéčko, vytvoř, super, vytvářej, tady vytvoř teda další, jasně, a já bych řekl, že by to mohlo asi nejspíš jako stačit, nebo já nevím, mám teda, počkej, mám teda 10 jednotek. Tak to ne? Ne, pojďte zpátky! Kurňa, dobře, tak já už jsem je dal teda samozřejmě teda jako do boje, nicméně já tady teda ještě vytvořím další jednotky, ať tady máme více jednotek. Hele, máme teda 20 jednotek, já si myslím, že ideálně, opět totálně by to mělo stačit, takže pojďme teda jim na pomoc. Pojďme rychle na ty pigliny, rychle musíme tady pozabíjet a musíme zachránit villagery, rychle. Helečkej, oni tady jsou teda úplně kompletně všude ze všech stran, oni tady úplně totálně uvěznili ty villagery, tady dokonce, počkej, už tady bojujete tady furt neustále, nebo ne, myslím, že tady vůbec nic neděláte, šup. Pozabijte, já to tady spíš zabijím sám, tyjo. Když začím teda jako ne, že ne, hra se mi teda docela jako dost líbí, jak je to úplně totálně něco jiného, jak Minecraft, to je prostě paráda. A počkej, já jsem viděl ještě nějaký pigliny teda tady někde vzadu, myslím si. Nebo to jsou úplně kompletně všichni, nebo já nevím, počkej, mám teda otevřít klec, jasně. Musíme otevřít klec, to je jako asi důležitý, aby jsme ty villagery prostě nějak jako pustili ven. A koukám, že pigliny jsou momentálně teda ještě tady, takže pojďme jim tady samozřejmě teda jako na pomoc. Nějaké tady teda ještě pozabijeme, otevřeme samozřejmě tu klec. Otevři to, kámo, dělej. Ne, prostě nedaj mi pokoj, že jo. Kde jsou ty moji vojáci? Dobrý, tak jsme teda evidentně asi zachránili. Jak se tady teďka úplně se mnou to tady oslavujou. To je top. A co je sakra tohle? To evidentně asi budeme muset ještě nějak tady dát dokupy, protože evidentně to je jak skorumpovaný, nebo já nevím, jak to prostě říct, no. Prostě evidentně to není dobrý. No. Co s tím? A carpenter hut will repair nearby structures. Get the LAs to work building one for you. Jo, takže mám teda pomocí těch Eliů, mám teda dát nějak dohromady. Takže opravit konstrukce, jo. Počkej, stisknutím vyberte C, dej Cčko, jasně. A my teda teďko dáme tesařskou dílnu, tady musíme postavit. Mám ji asi předpokládám dát teda jako někam tady, dáme ji třeba takhle. OK. A doufám, že už to teda postavím, protože máme, asi na to máme jako dostatek jako toho dřeva, tak jako celkem jako v pohodě, nebo kamení i. Můj to tady teda ty Eliové teda nějak postaví a ta tesařská dílna by nám měla pomoct v tom, aby jsme to mohli tady nějak teda opravit. Tak uvidíme, jak to teda jako ještě dopadne. Hele, evidentně už to teda postavili, takže prosím tě, oni, co to má jako znamenat, oni to teďko tady začnou teda opravovat? No jo, čuž to na to, počkej, dám Cčko. Okay, opravili to. Nice. A vidíte sami, že jakmile tady máte tu deseckou dílnu, tak... Oh. Vážně už zase...
útočí na jinou vesnici, to si zeměláte srandu. Vlastně automaticky, když tady máte prostě tesařskou dílnu, tak ta tesařská dílna automaticky začne opravovat všechny budovy, které máte prostě v této oblasti, což je docela zajímavý. Takže tak, já si musím vzít zase dalších 20 mých jednotek a musíme jít momentálně teda na další vesnici, která je momentálně teda jako tady. Takže jo, jdu se tam teda nějak vydat, dáme tam teda nějaký. Já to vím, ticho. Tady dáme si tady nějaký tohoto znamení a jdu jim pomoct taky. Kámo, já jsem tady našel nějakou čestu, počkej, já si ji otevřu. Doufám, že z toho něco dostanu. Odměny na dělnické truhly jsou možná, že jste jeden stavbař. Počkej, co je tohle? WTF? Co to? You've discovered an old friend of ours. You two will get along nicely, but we have to focus on the immediate piglin threat. Aha, takže já momentálně teďko teda s tím nemůžu dělat teda vůbec nic, jo, takže to je zajímavý, že tady máte dokonce některé věci, které se vám odemknou až někdy později, jo. OK, dobře, nebudem to řešit. Tamhle v dálce už vidím, ježma, tady jsou trny nějaký, tamhle v dálce už vidím teda samozřejmě tu vesnici, tak doufám, že nejdu pozdě. Počkej, teďko najednou se z ničeho nic začalo něco dít, tak se začínám trošku obávat. Should we go warn them? As much as it hurts our hearts to see this happen, we must trust that our hero will see them through it. Rychle musíme je zachránit, viděli jste sami, že taková jako celkem jako zajímavá kacena byla, že prostě opravdu jako oni tam prostě ne, začali teďko útočit, takže jdeme akorát včas, nesmějí to tady zničit, hoští, zautočte, jsme tady, musíme je prostě porazit, kámo, prostě všechny ty pigliny zabí. Máme tam jenom 76% nebo 72% teďko momentálně teda jako, takže musíme to nějak dát dohromady. Ještě je docela fajn, že máme ten diamantový meč, ty krásu, že v podstatě ještě je škoda, že fakt jako, že nezačínáme s tím dřevěným. Byla by to docela jako velká sranda, kdybych si to musel jako ještě upgradeovat, že bych tady třeba musel opravdu jako schánět ještě diamanty. Já to vím, kámo, prosím tě, hej, můžete zautočit taky, já to tady zabijím sám, tyjo. Ale porazili jsme, takže parádička. Oh, že prý dostaneme bonus. Co tam dostanu? Prismarín. Cool. Okay. To není moc dobrý, protože evidentně asi se blíží nějaký další útok, takže budeme to tady muset trošičku obránit. Takže, jak to lidi uděláme? Já tady teda budu muset asi nejspíš postavit nějakou takovouhle střeleckou věž, takže dáme třeba jednu tady, OK. Další střeleckou věž dáme třeba tady, ať to máme takhle hezky teda jako na tom rohu, pak bychom mohli dát třeba nějakou ještě tady, a to tady samozřejmě taky nějaké jako ještě brání, nebo třeba ještě tady na tom rohu. Všude tady dávám tyhle ty věže, aby prostě to střílalo úplně totálně ze všech možných stran, tak doufám, že to bude stačit, protože jestli to stačit nebude, tak jsme opravdu docela jako v řiti. My jsme teda střelecký věže bychom teda měli mít hotový, tak jenom doufám, že teda jo, jsou tady úplně kompletně úplně všude. Jenom si říkám, že bychom teda měli asi nejspíš udělat i nějaký teda zdi, jo. Víte sami, že něco by to prostě chtělo, jo. Nějaký zdi bychom tady teda mohli nějak dát. Jenom si říkám, počkej, tak já dám třeba sem, skvělý. A teďko dáme jednu zeď ještě momentálně teda tady k tomuhle tomu, tak ještě tak, připojeno, děkuju. A nevím, jestli po mně chtějí, abych ještě teda dal nějaký ty střelecký věže někam ještě jinam, já teďko si nejsem moc jako jistý, jestli chtějí ještě jich víc, nebo nevím, tak počkej, já dám ještě jednu sem, sem a jo, sorry. Už to bude. Dobrý, já nevím, těch střeleckých věží jsem tady dal opravdu jako mrtě, takže já si myslím, že bez legace by to mělo na 200% stačit. Kde jsou ty pigliny? Už jsou tady? Já jsem to tady připravil, ale. Kde mám já vlastně tu svoji armádu? Tady mám armádu, takže pojďte se mnou. Všichni pojďte za mnou. Kde jsou ty pigliny? Já nevidím. Z jaké strany budou přicházet? Já si fakt nejsem jistý, kamo, odkud by měli přijít, protože bez legace já teda vůbec jako teda nevidím, jako že by tady od někud měli jako přijít, takže prosím tě, vezmi tady celou svoji armádu
A někde by měli přicházet, já nevím kde. Hele, možná si nejspíš tady odsud. Tady, možná tady, hele, tady už to tady ničej. Nazdar, hoši, jdu za váma. Objevil piglinský klíč, OK, zajímavý, našli jste novou surovinu. Velmi dobře, jsem docela rád, že nacházíme nové suroviny. Kámo, těch jde. Tak dělej, běžte po nich, střílejte po nich, kámo, dělej, musíte je porazit. Dobrý, oni to jsou zatím jako furt neustále jenom ty základní pigliní, takže by to neměl být žádný jako extra velký, no, řeknu to blbě, ale voser, že by to tady prostě byly jako hrozně velký armády, obří nějaký golemové, nic takového zatím tady teda nehrozí, protože tady máme furt jenom ty základní jednotky, což je fajn. Teď go prej asi nejspíš půjdou teda od někud jinou, ale nejsem si, a tamhle je vidím, OK, já mám kámo, to jsou docela dost velký jednotky teďko tady, jak to teda vidím, takže prosím tě, zapte je, budete bojovat taky? Jo, ale bojujou taky, i když chodí teda se mnou, tak bojujou taky, což na jednu stranu docela fajn, že aspoň něco teda taky jako dělají, že jo. Takže musíme vždycky bojovat prostě s nima. Tady jsme je teda taky pozabíjeli, ještě 40 sekund, kámo, musíme přežít, to nějak zvládneme. Ty villageři musí prostě přežít, kámo. Ale už zase slyším nějaký další pigliny, někde tady z nějaký další jiný strany, takže musíme rychle najít, odkud jdou. No jo, zase tady z té strany, kde jsme byli předtím, takže nazdar, hoši, tu jsem tady hezky za váma. Jdeme vás tady hezky všechny pozabíjet, hele, tam ještě tři. Nice. Máme to, kámo, 11 sekund, myslím si, že jsme to krásně asi jako dali, já si myslím, že úplně bez problému, že nemusím už tady teda evidentně asi jako nic řešit, prostě, že se asi ani už další možná neobjeví, možná halečky, teď máme ještě tři, nice. Jo, neboj, už jsou teda zničený, ještě jeden piglin někde je, jo, můžete mi říct kde? Já ho třeba jako nevidím. Hej, to je trošku jako takový chaoty. Dáme jsou piglini, aha, OK, počkej, tak já teda jdu rychle ještě po nich. Musíme ještě dostat tady tu jednu hordu. Máme to hotový, nice. Porazili jsme všechny, zase jsme zachránili další vesnici. Tohle bychom teda měli vyřešený, co dál teda? Nice, dostal jsem zase věci tady odsud. Mám limit, kurňa. To nejdobrý. They prepare an attack upon another of our villages. Jako vážně? We have the advantage. If you can shut down the piglin outpost surrounding the village, we might be able to push back this invasion. Okay, oni mi říkali, že máme momentálně teďko zničit nějaký, jo, až takhle daleko máme jít, jo. Že prej máme zničit momentálně teda nějaký tyhle ty posádky piglinů a že když to zničíme, tak prej, že tu vesnici víc jako zachráníme. Dobře. Takže tak, já si ale myslím, že dneska by to asi pro tohoto videjko stačilo, protože ne, že ne, docela dost jsme to tady teďko zachránili, měli jsme tady samozřejmě nějaký ten menší tutoriál a přiznám se, že ta hra se mi strašně moc líbí, jak je vytvořená, i ty animace, všechno, je to prostě strašně roztomilý. Takže jestli chcete pokračování, hoďte like, jak jsem říkal, a uvidíme se, když tak někdy příště u nějakého dalšího pokračování. Tak zatím, čus.